Já vás zdravím z tohoto úplně prvního videa na YouTube kanále Kvetoucí duše. Na něj jste se mohli dostat z odkazu WhatsAppové skupinky Tao Kvetoucí duše, anebo jste mě našli na YouTube a pak mi můžete napsat, já vám pošlu odkaz a můžete se stát po nahlédnutí součástí této WhatsAppové skupiny, kam vkládám různé úvahy a příspěvky z mojí tvorby. A dneska jsem vám sdílela příspěvek, který začal větou Karla Weinfurta. Království myšlenek jest plné tyranů. A to je věta, která mluví o naší zodpovědnosti. O tom, že my se rozhodujeme a my si volíme, jestli necháme bezbřeze řádit svoji mysl naším životem a devastovat naše tělo, srdce i duši, a nebo zda přijmeme tu zodpovědnost, že my jsme ti tvůrci a uděláme z ní dobrého sluhu, nikoliv špatného pána. Těch cest je mnoho. Já vám touto dnešní praxí nabízím jednu z nich, jak se můžeme dostat z toho vězení mysli a strachů, které nám podsouvá zpátky do našeho srdce a našeho středu. Takže se pohodlně posaď, svoje chodidla dobře opři o zem. Pokud možno narovnej svou páteř, tak aby tvá energetická centra byla nad sebou spolu s tvojí hlavou. Zavři si oči a svou pozornost přenes jenom na svůj dech. Na každý tvůj nádech i výdech. Jenom si uvědom tu situaci, ten okamžik, který tě uvěznil v tvojí mysli. Rozhlédni se tam a někde uvidíš zlatý výtah v podobě zlatého tubusu, jehož vstupní část je otevřená bez dveří a ty do ní můžeš směle nastoupit. Na ovládacím panelu nejprve smáčkneš knoflík duchovní srdce. Tubus s tebou sjede do prostoru uprostřed tvého hrudníku. Vystoupíš, opodál vidíš své zářivé tepající srdce a někde před ním konec zlatého vlákna, které tě spojuje s tvojí vlastní duší. Ta se rozprostírá v 13. komnatě, někde ve tvém srdci. A tak vemeš zlaté vlákno. Vrátíš se zpátky do výtahu
a zmáčkneš knoflík hara. Tubus tě sveze dolů do tvého břicha, do prostoru pár centimetrů pod tvým pupíkem. Vystoupíš a ocitáš se ve zvláštním, měkkém, teplém, bezpečném, prázdném prostoru. Je to prostor, kde celým svým tělem vnímáš svůj střed, klid, důvěru, výživu, tekutost. Pulzaci, vlastní rytmus. Vnitřní moudrost. Jenom se sytíš všemi těmi kvalitami. Dokud každá buňka v tom těle potřebuje, tak doplňuje, ukládá a propisuje. Naplněná, nasycená. Zůstáváš v klidu svého středu, zároveň připravená vrátit se zpátky do tady a teď. Nastoupíš do zlatého tubusu, který tě vyveze do přítomného okamžiku celistvou. V přijetí a pochopení. V novém počátku. Hluboký nádech a výdech a si zpátky tady a teď. A já ti přeju krásné nové vykročení. Mějte se fajn.